Čau, já jsem Anče. Čau, já jsem Danny. Jsme slacklineři a loni jsme byli na slack expedici na Islandu, z který vznikl film First. Jo, bylo to vlhký, 5 kluků, 1 holka, 2 stany. No a hodně highline. Jo, no, highliney tam taky byly. Tenhle ten film je na Vimeu a za 2 pivka se na něj můžete podívat, za 3 si ho můžete stáhnout. A tím podpoříte naší další expedici do Norska, kde bychom chtěli udělat hrozně moc pěkný highliney, strašně vysoký, třeba až kilometr, takhle vysoký skály tady nemáme. A pak třeba skákat rope jump a udělat o tom další film, který zase budete moct stahovat a koukat se na něj. Takový perpetuum mobile. Takže díky moc za vaši podporu a těšíme se po Norsku. Jo, čau, díky.